Nevím, CS hraju tak 6 let. Rozumím tomu líp než někteří streameři na webu. Lexo, to je proto, to je všechno, co by nám mohl mozzarella říct, vole. Já tomu věřím. Reklama, vole. Zase Mickey, vole. Jo, mám nějaký 15. Případně hladem, vole. To je Alexa. Lexa, to je V comebacku nehraje. tak určitě to Mickey, jo, spolu mají ta taky, pak hlavně jinak. Já myslím, že autíčko na auto. No taky, vole. Tak jo. Pokud nám ještě kupujou, no. Jo. Nejmenovaný. Jste tak koupit svůj sejra. Nějaký šmatří, mozzarella. To je bodec, no. A s dovolením. Mňamka, vole, ale bužní. Jo. Co já asi dneska taky nekoupím auto, jo. Albert Kvanty. Tak to zase tak tady mám. 4, vole. 130 já, vole. 4 vezmu. 4. Jo, tak můžeme jíst. No, jsme demenči. Co jako, já jsem hlavně Jan, co jako? Dva večer. Z toho polovinu dostanu já, vole. Káňa, jestli nevím, si chci můj barák, vole, nebo půjdu na můj barák, aby jsem to tak. Aj. Nevím, co je to, vole? Na, ty máš ty. Něco mi tady stejnou pičo. Neumím se rád díkeme, ho. Já jo. Ale. Makuje. Čo to jsou semí? To tak víš,